Ahoj děti, na straně nadepsané D2 nás čeká čtvrté cvičení. Tak, a opět je to cvičení, které zvládnete samostatně. Přečtěte si zadání a vypracujte. Prosím, přerušte video a vraťte se, řešení porovnáme. Jste hotovo? Nejdříve jste si přečetli zadání. Nakresli domy. Pozor, když nakreslím jednu stavbu. Nakreslil jsem jenom jeden dům, ale tady je napsáno, nakresli domy. Takže na vašem obrázku. Jsou tam alespoň dva domy, nebo je tam jenom jeden? Jeden, to by nebylo dobře. Když už jsou tady dva, tak to už jsou domy. Tři, čtyři, pět a více. Tak prosím, porovnejte svoje řešení. Určitě bude daleko barevnější, ale záleží i na počtu.